Čilita sa narodila vo Vietname, ale od 4 rokov vyrastala v Českej Příbrami. Najskôr pracovala ako manažérka sociálnych sietí, ale po účasti v reality show Masterchef Česko sa jej život absolútne zmenil a rozhodla sa variť a vystupovať na Instagrame. Okrem toho sa zúčastnila tiež na Superstar a je známa aj ako jedna z favoritiek Survivor Česka a Slovenska. Má za sebou stáže v niekoľkých reštauráciách, vedie kurzy varenia, vytvára špeciálne menu pre reštaurácie, zážitkové večere a tiež sa venuje projektom, ktoré prepojujú jedlo s mentálnym zdravím. Čili ahoj, vítaj v tento deň zvery. Ahoj. Prosím ťa na začiatok pre slovenských divákov a diváčky. Čili, meno, prezývka, zadefinuj. Takže Čili je moje přezdívka, i když se tak už představuji úplně všude. A dostala jsem ji kvůli tomu, že předtím jsem měla český jméno, jmenovala jsem se Zuzka, ale s tím jménem jsem se nedokázala nikdy úplně stotožnit. A vlastně na vejšce jsem dostala přezdívku Čili kvůli tomu, že jsem měla ráda pálivý, dělala jsem vždycky klučičí sporty, doteď hraju americký fotbal a občas dokážu být ostrá. A vlastně jsem říkala, jo, Čili je super, takže od té doby vlastně jsem Čili a takhle se i představuju. Zareagovala by si ještě na Zuzka? Zuzka, já jsem dostala jméno Zuzka od svojí chůvy české, protože když rodiče přijeli do Čech vlastně v 95. nebo já s maminkou, tak já jsem měla takovou českou chůvu, což vlastně tehdy bylo normální, že rodiče vietnamský posílají svoje děti k takovým takzvaným českým babičkám a tetičkám. A ta mi dala jméno Zuzka, protože moje vietnamské jméno je hrozně těžký na výslovnost. Ta Thuy Zung. A protože moje křestní jméno je jako Zung, Thuy Zung, to ona řekla Z, takže ti dáme Zuzka, aby to začínalo na stejný písmeno. Dosť si to zjednodušila, no, teda, ano, chápem. Takže na Zuzku by si už asi nezareagovala. No, to asi už ne. Ale to je zaujímavé, takže vlastně tam si sa ponorila do tej českej kultúry, u tejto tvojej českej chůvy, alebo teda u tej českej pestunky. Tam si sa tak naozaj zaklimatizovala, to bol rok 95, si hovorila. Ano, přesně tak. Vlastně když naši začínali, tak pracovali prostě 365 dní v roce a samozřejmě mě nemohli brát sebou, takže jsem chodila k tý český chůvy a byl to vlastně můj první kontakt s českou kulturou a byla jsem tam ještě s ostatníma vietnamskýma dětma, takže začátky byly tam, ano. A čo tě tak nejvíc zaskočilo? Čo bylo úplně jiné jako vo Vietname, teda asi veľa věcí, ale je něco, co si pamätáš, že na toto jsem si musela zvykat? Já se musím přiznat, že pro mě to bylo strašně traumatizující a brečela jsem úplně každý den, protože jsem vlastně vůbec nebyla zvyklá být takhle jako od rodičů a neuměla jsem vlastně vůbec česky, takže jsem měla strašně problém vlastně rozumět a byla jsem asi takový jako hrozný mamánek, takže pro mě to bylo strašně traumatizující. Kolko jsi měla rokov? Já jsem měla 4,5 roku. To už vníma dieťa. Přesně tak, takže já jsem se vlastně česky naučila pořádně až ve školce. Ja som spomínala, že ty si naozaj urobila kariéru aj tým, že si sa naozaj objavila vo viacerých talentových show, čiže máš veľa talentov, ale ukotvila si sa pri varení. To znamená, to varenie je niečo, čo si mala odjakživa v génoch, alebo si do toho bola skôr možno nejak dotlačená? Moje láska k vaření vlastne pramení z mojí lásky k jídlu, protože od malička jsem byla hrozně velký jedlík a vždycky jsem se motala mámě v kuchyni a vlastně takhle to vzniklo. Upřímně, já jsem nikdy neměla žádný ambice vlastně se živit vařením, takže tohle to přišlo až s Masterchefem a vlastně mě přihlásil můj kamarád. Takže a proč tě přihlásil teda? Protože já jsem byla takový ten jako domácí kuchař, to znamená, že vždycky, když přišli kamarádi, tak jsem jako uvařila nějakou hostinu a vařila jsem strašně často, protože já jsem vaření zbožňovala vlastně od malička, ale nikdy mě nenapadlo, že bych se tím jako mohla živit. Takže a naši samozřejmě ze mě chtěli mít něco trošku prestižnějšího, jako právničku nebo doktorku, což jim taky nevyšlo, nevadí, ale nikdy mě to nenapadlo a vlastně se to změnilo až s Masterchefem. Masterchef je show, která bola aj na Slovensku. Myslím si, že o mnoho menej populárna ako v Česku. Veď to tam v Česku stále trvá. Tu to bolo pár nejakých iba dielov a sérií. Ja s tým mám skúsenosť. Ja viem v kuchyni urobiť neporiadok a menší požiar. To je zhruba to, čo ja tam dokážem. Napriek tomu, podľa mňa už nebol kto iný, tak tam zavolali mňa ako takúto akože celebritnú konzultantku alebo pomáhajúcu tým trom finalistom.
okrem mňa tam boli dvaja ďalší ľudia, ktorí vedeli variť, moji kolegovia z televízie, a ktorí reálne vedeli tam akože niečo prispieť. Ja som tam prišla, a keď ten chlapec, ten pán finalista si ma vyžreboval, tak vyzeralo, že som že rozplače. To bolo, to som videla, ako sa mu tak zrútil svet zrazu. A okrem toho, že sa teda dali ma šúpať tekvicu, čo som robila prvý a posledný krát v živote odvtedy, a prišiel ten jeden z tých hodnotiacich, z tých porodcov, a hovorí, že tak chodil okolo mňa a hovorí, že toto je veľmi zaujímavé. Toto je taká technika, s tou by sa podľa mňa nedalo ani jablko ošúpať. A ja že... A potom som teda išla do spižírny, do špajzy, v strese obrovskom, a nevedela som, čo je to šalotka, ktorú som mala priniesť, a všetci na mňa kričali. Proste traumatizujúca skúsenosť, a to som teda bola v jednom dieli. Ty si bola v celej sérii a si tam hviezdila. To znamená, mala si ty nejaký veľmi stresujúci okamih takéhoto typu, alebo si to zvládala lepšie, lebo teda máš väčší talent? Tady ten tvůj zážitek mi připomněl vlastně jeden speciální rodinný díl, kam přišel můj brácha mi pomáhat, a kterýho jsem poslala do spižírny pro koriandr a přinesl mi meduňku. Takže, jak jsem řekla, jsi Vietnamec na baterky. Takže se vůbec neboj. Jsou i horší. Jinak vůbec nevím, jaký rozdíl mezi meduňkou a koriandrom, takže pan brat vůbec se nestresuj. Ale jinak myslím si, že celá ta show byla dost stresující, a konkrétně vlastně ty momenty ve spižírně, protože tam máš 5 minut. Vlastně po každý ta spižírna se vždycky ještě jako trošku mění, že nevíš, jako kde co je, a teď vlastně jakoby utíkáš. Já jsem tam omylem jednou sebrala košík spolusoutěžící. Byla jsem našknutá, že to bylo schválně. Nebylo to schválně, byla to opravdu omylem, přesně tak. Nebyla to taktika. Ale jinak celá ta show byla opravdu spíš jako neuvěřitelná jízda. A když na to teď vzpomínám, kdy člověk už zapomene ten stres a to nepříjemný, tak jsem za to strašně moc vděčná. A jsi se reálně naučila něco varit, alebo nějakým kulinářským typom? Ono vlastně už jenom, když víš, že do té soutěže jdeš, tak člověk vlastně ve volném čase se na to hodně připravuje. Takže vlastně i ten proces samotný připravovací ti něco dá. A samozřejmě ta samotná show, tam se taky naučíš jako spoustu věcí, přijdeš do styku se surovinami, které třeba vůbec jako nepoužíváš, takže to mi hodně rozšířilo obzory. Ale nejvíc jsem se naučila samozřejmě až po tom, co jsem se rozhodla, že to teda vyzkouším, opustím svou kancelářskou práci a skúsim sa živiť ako kuchařka. Ale ty máš veľa talentov, nie? Ty si aj tu Superstar skúšala, čiže aj spievať asi vieš. A že to je také zaujímavé, že v takom relatívne menšom tele sa toho toľko skrýva, vieš? Že... To musím niečím vykompenzovať práve. Aha, že taký napoleonovský komplex. Přesne to, tak, přesne tak. No. Jak říkám, že vždycky je nedostatek jakoby, v technice nebo v dovednostech doháním agresivitou. Ne. Já vlastne hudba byla mojí vášní jako od jak živa, a to byl můj sen. Já jsem chtěla být vždycky zpěvačkou. Jako jo, asi lidi mi to říkají, že mám hodně talentů. Já si myslím, že jsem takovej spíš jako desetibojař, že dělám jako hodně věcí, ale nic pořádně. A tak to asi nie, to by si se nedostala tak vysoko jako si. Ale pojďme teda k tomu tvojmu pre mňa najväčšiemu talentu momentálně, a to je to varenie, a s varením souvisí aj surovina alebo teda potraviny, které používáš. Ako ty vnímaš plýtvanie v rámci varenia a udržateľnosť celkovo v rámci tvojho varenia? Plýtvání, upřímně se přiznám, že mám alergii. Opravdu, jako pokaždé, když něco vyhodím a musím, protože jsem to zapomněla nebo nestihla zpracovat, tak vždycky mám husí kůži. A myslím si, že to je něco, co jsem nezačala řešit až teďkon vlastně v rámci své kuchařské kariéry, ale spíš to vyplývá z vietnamské výchovy, protože naši, konkrétně třeba můj táta, pochází jako z 9 dětí z velmi chudé rodiny. A pro něj třeba jako sladkost nebo odměna byl jenom cukr. Takže třeba mi vyprávěl, že když byl malý, tak chodíval na tajno do kuchyně, vždycky si takhle odsucal prs a namočil si ho do cukřenky, a vlastně byl donucený podmínkama nebo tou výchovou, že vlastně se nemohli ani dovolit plýtvat. Máma taky pochází vlastně z 6 dětí, takže vlastně od malička nás naši vedli k tomu, aby opravdu se nikdy neplýtvalo. Mm-hmm. A
a to se nezměnilo vlastně ani po tom, co už naši začali tak nějak jako vydělávat, protože ty začátky, vlastně, když přijeli do Čech, tak byly opravdu těžký. A i proto jsem vlastně chodila k té české chůvě, protože naši pracovali 365 dní roce a museli stavět ještě stánky vlastně kde na náměstí, začali prodávat asi 13 párů bot, tam jako začínali u toho. Takže plýtvání je jakoby něco, k čemu, nebo mám vztah, nebo něco vlastně, co... Stále riešiš. Přesně, co řeším. A prirodzene. Áno, presne tak. A je teda niečo, čo ty robíš, čo je taký typ, že čo z tej kuchyne možno väčšina ľudí by vyhodilo pri varení, ale ty to ešte nejak zúžitkuješ. Zrovna na tohleto budu dělat epizodu a je to vlastně další věc, která mě strašně baví na tom vaření, protože když člověk neplýtvá, tak automaticky ho to donutí vlastně improvizovat a vymýšlet různý způsoby, co a jak. Takže vlastně teďkon třeba miluju fermentaci, protože to je vlastně jako nový téma, který teď hodně řeším a vlastně je obdivuhodný, co všechno můžeš fermentovat. Věci, které by si vyhodila, jako třeba slupky od pomerančů, od citrusů, anebo slupky od melounu, tak ty, když třeba fermentuješ, tak jsou úplně boží. Teď jsem taky řešila třeba, co se dá udělat různými peckami, které vyhazujeme. Třeba pecka z avokáda, že z ní můžeš udělat kostka. Boží. Ano, boží čaj, a nebo třeba takové ty slupky, tak mě můžeš použít samozřejmě do vývaru, ale jako slupky třeba od brambor, tak jsou z toho úplně boží zeleninový čipsy. A ako ty si v sebe vlastně upratuješ to, že varíš predominantne, alebo teda najmä azijskú kuchyňu, ano, v českých podmienkach. To znamená, že sú to vlastne ako keby nie lokálne suroviny už by default, že už to tak, ano, jednoducho je dané, že nemôžeš dať knedlík do Fobo, hej. Presne tak. Ako môžeš, ale neviem, ako to bolo. Jsem takový velký experimentátor, nejsem, ale to je vlastně téma, který hodně řeším, protože spoustu lidí vlastně po mně chce takové ty autentické jako recepty a chce vlastně vařit jako Vietnam a já vždycky říkám, že vlastně k té Asii mám blízko, protože samozřejmě jsem z Vietnamu, ale já to obměňuji, já prostě vezmu ten recept, který vařila máma, který vařily babičky, takový ten autentický, tradiční, ale vlastně používám suroviny, které jsou jako tady, které prostě rostou tady a které jsou sezónní. A no dobré, ale si, tak že... jakože čo, nepoužiješ mango? Samozřejmě, jakoby, jo, používám, nebudu lhát, používám ty exotické suroviny, používám ty bylinky, ale samozřejmě se to snažím jako obměňovat, nebo snažím se třeba použít jako jenom to koření, ale v tom původním receptu, když tam má být jakoby mango, tak tam použiju prostě jako jiný. Jablko. Třeba jablko, nebo meruňky, nebo prostě něco jiného, jako na kyslýho, co je zrovna v sezóně. A skvělý je na tom právě to, že ti to taky otevírá zase nový prostory pro tu improvizaci. A myslím si, že ta autenticita vlastně má roli spíš jakoby v tom kulturním kontextu. To znamená, že když ty seš v tom Vietnamu a máš to v kontextu toho podnebí a sedíš tam na tom chodníku, na té malinký plastový židličce a vlastně ti to servíruje nějaká babička, která to prostě vaří už jako 30 let, tak tam vlastně chceš to tradiční, to autentické jídlo. Ale pokud seš tady, tak naopak si myslím, že není důvod, proč vlastně jako neexperimentovat, neobměňovat ty suroviny. Poznáš brinzu? Samozřejmě, teď jsem dělala recept právě na brinzový chlebíček a to byly čery rajčátka s bazalkou a s brinzovou pomazánkou. Aha, a je nějaká surovina, kterou by si nikdy nepoužila? Surovina, kterou bych nikdy nepoužila, asi surovina, která mi jako nechutná. Cibulu nemáš ráda, jsem počula. Jarní cibulku nemám jarní ráda a taky nemám ráda šneky. Šneky teda jako slimáky. No přesně tak, ano, u vás jsou to slimáci. Slimáky, ano, jo. Přesně tak. Vždycky říkám, že jsem z Vietnamu a tam jíme úplně všechno, co vrhá stín, ale šneky jako bych nedala do pusy. A to se hovorí, že vo Vietname sníte všechno, co ne, to říkám jenom já, to není pravda, aha, samozřejmě. Dobré, a česká kuchyňa versus vietnamská kuchyňa. Plýtva sa viac asi teda v tej českej, nie? Keď hovoríš, že ten Vietnam je tak už nastavený, že naozaj sa snažíte zúžitkovať veľa vecí? Netroufám si úplně říct, myslím si, že to je asi individuální, ale věřím tomu, že ta vietnamská kuchyň jakoby tím způsobem, jakým my vaříme, tak vlastně my se snažíme jakoby využít všechny ty části i z těch bylinek, že třeba ty kořínky, třeba když máš koriandr, tak my ty kořínky vlastně nevyhazujeme, protože z toho dělám třeba jako curry pastu, nebo prostě to je, protože to aroma v těch kořínkách je vlastně nejsilnější. Mm-hmm. Jo, a vlastně my třeba nejíme moc jako krémové polívky, tu zeleninu málo kdy vaříme tak jako v té jako české nebo
slovenské, jak říkám, uškvařit na smrt a zalít smetanou. Ale miluju českou. Jako. Uškvařit na smrt a zalít smetanou. To je výborné, to je krásná definice našej lokálnej kuchyne, ktorú milujeme. Takže tam vlastně jako i různé jakoby listy, vlastně jíme spoustu věcí, které vlastně tady byste asi jako nesnědli. Jo? Takže vlastně už jenom tím vlastně toho zužitkujeme mnohem víc a děláme vždycky jakoby odvary, že vlastně jakoby třeba ty listy dáme blanšírovat a to vlastně pijeme, to je jako naše polívka a pak jako sníme ještě tu zeleninu, která se vařila v té vodě, což je jako vlastně typický způsob, jak konzumujeme třeba zeleninu. A čo by si ty odporučila bežnému Slovákovi, Slovenke, Čechovi, mm-hmm. Češke, ktorý sa snaží, alebo ktorá sa snaží tak akože rozumnejšie začať variť. Jasne. Že čo to je? Že písať si nákupný zoznam, alebo byť vegetariánom, vegánom, aha. Skúšala si to aj ty? Já jsem byla 5 let vegetariánkou a teď už teda samozřejmě zase jsem se vrátila zpátky k masu, ale furt to jakoby nebo nejím to určitě na pravidelný jako bázi a vlastně mám hrozně blízko k té vegetariánské, k té veganské kuchyni, protože samozřejmě je šetrnější pro naše životní prostředí, protože spoustu lidí třeba si myslí, že jsou to jako auta a letadla, které vlastně jako hodně narušou klima, ale vlastně to jídlo je ten hlavní faktor, nebo je to velký faktor, který vlastně přispívá k tady tomu. Takže a maso samozřejmě jako z hlediska vlastně uhlíkové stopy je vlastně mnohem těžší než jako zelenina. Takže vlastně i na Instagramu nebo na svých sociálních sítích se snažím dávat převážně rostlinné jako recepty. Ale myslím si, že ten nejjednodušší způsob, jak říkám, jakoby klíčem k úspěchu, u každé změny je začít vlastně jakoby maličko. Jo? To znamená, že dělat malinké kroky, protože když vlastně chceš po lidech, aby udělali obrovskou změnu, tak vždycky je to podle mě jako recept, který prostě nemůže zafungovat. Vystraší. A přesně tak. Takže to znamená, že začít jakoby malinkýma kůčkama a začít třeba jenom kupovat to, co je sezónní a co roste tady u nás, protože nejenom, že to chutná samozřejmě jako nejlíp, je to nejšetrnější vůči životnímu prostředí, nemusí to k nám putovat přes jakoby půlku světa a protože vlastně to bylo sklizeno před pár dny a pak to můžeš mít na stole, tak i z hlediska chuti jsou to vlastně ty nejchutnější suroviny, takže si stačí jenom vyhledat, co je teď zrovna v sezóně a kupovat to, kupovat na farmářských trzích, podporovat vlastně jako ekonomiku, podporovat zemědělce. Já třeba miluju nakupování na farmářských trzích, já tam podle mě se někdy chodím jenom kochat. Takže tohle to jsou jako jednoduchý triky a protože žijeme prostě v online éře, tak jako si člověk může vyhledat úplně cokoliv. A myslím si, že těch malinkých kroků je strašně málo, samozřejmě, nebo těch malinkých kroků stačí prostě maličko. Stačí maličko začít vlastně od toho jakoby třídění, od nějakého základu a nakupovat sezónní a lokální suroviny. Takže to je podle mě dobrý startovací bod. A já jsem u teba v kuchyni zahliadla velmi lokálních šest, ano. Alebo teda šparglu. Ano. Tak nejdeš nám něco zvrtnout, teda že mě něco naučíš, možná se konečně naučím něco v té kuchyni. No určitě. Chřest to je jedna z mých nejoblíbenějších surovin, takže ti naučím parádní recept, který je prostě ultra jednoduchý. To sa uvidí, ale poďme sa teda pomaznať s tým chřestom. No, povedz nám prosím ťa, drahá Chili, že čo teda ideme pripraviť? Takže dneska si uděláme takovou jednoduchou sezónní pochoutku s naším oblíbeným křestem. Já tady mám zelený křest a uděláme si ho s holandskou omáčkou. A domácí mikrotony ze starého chleba, takže to je takový jako zbytkový sezónní jídlo, který je jednoduchý a zvládne ho každý. Takže já tady mám zelený křest a ten se zpracovává tak, že si vždycky odkrojíme takové ty tvrdé části a takhle jenom vezmeš škrapku a lehce oloupeš ty konce, protože ty občas bývají žvejkavý a vlastně když máš bílý křest, tak je to furt jedna ta samá rostlina. Ale vlastně bílý křest se pěstuje jakoby pod půdou a neprodukuje chlorofil, nemá sluneční svět, takže proto je bílý. Uh-huh. A to je vlastně ten jediný rozdíl. Uh-huh. Vidím tu, že například tato bazalka, ano.
To je taky domácí. Je taky samozřejmě domácí. Ano, ze zahrádky. Ze zahrádky. A ona je tak zaujímavo uložená. To znamená, poďme si povedať nejaké tipy v rámci udržateľného skladovania potravín a toho, ako môžu vydržať čo najdlhšie, čo môžeme v kuchyni aplikovať. Určite, ja si myslím, že práve veľkou dôležitou součástí toho neplýtvání je vlastne vedieť, jak správne uchovať potraviny, pretože presne všichni ako sme hrozne busy, nestíháme. A tým, že jenom správne uchováš surovinu, tak vlastne ti vydrží mnohem déle. A třeba konkrétne tady ty bylinky, tak ja to vždycky dávam vlastne do sklení, a který jsou vlastně plněný vodou, je to jako kdyby si zapíchla květinu. A vlastně pak to vypadá i hrozně rozkošně v lednici, protože to vypadá, jako kdyby jsi tam měla mini zahrádku. A nebo to můžeš zabalit právě třeba do nějaký papírový útěrky, která je navlhčená a díky tomu ti to vydrží mnohem, mnohem díl. Takže to můžeš aplikovat takhle s jakoukoliv bylinkou. Takže papírový útěrky teda aplikuješ v tvoje domácnosti, aj keď teda funguješ udržatelnosti. Konkrétně vlastně konkrétně při uchování bylinek, protože ne vždycky mám dostatek místa, aby se mi tam vešla celá ta sklenice, takže to zabalím jenom do útěrky, do papírový navlhčený a vydržíme to čerstvé mnohem, mnohem déle. Dobré, tak máme teda tento chřest. Ano, a ten si vlastně oblanšírujeme, protože oblanšírujeme, tak jsem chtěla znít jenom hrozně chytře, ale vlastně to metoda vaření v horké vodě na velmi krátký čas a pak to ponoříš do studené vodní lázně a vlastně křest je úžasný, takže když ho povaříš jenom krátce v osolené vodě, tak je prostě sám dobrý sám o sobě a zůstane takhle krásně jako křupavý a zachová si svou nádhernou zelenou barvu. Tu se nám uvarí voda. Přesně tak, jdeme na křest a mezi tím si můžeme udělat přípravu a tady základ na holandskou omáčku, který se spoustu lidí bojí, protože si myslí, že to je nějaká vyšší dívčí, ale přitom je to opravdu jednoduchý a je to vyloženě manuální práce. A jak říkám, tajná ingredience k úspěšné holandské omáčce je silný biceps. Prostě musíš míchat a nezastavovat se. No, tak to ti pojde. Ano. Dobrý. Používáme vlastně jenom žloutky a já vlastně, jako nejlepší metoda je, já to používám takhle vlastně v rukách. Já vím, že to nevypadá jako hrozně hezky. Nevypadá to hezky, ale vlastně je to takový nejlepší způsob, protože vlastně skrz prsty skrz prsty takhle steče krásně ten žloutek a opravdu máš jako čistý, teda bílek a máš čistý žloutek. A ty můžeš udělat klasickým způsobem. Já to udělám tak jako ty. Fakt jo. Jo. Dobře. Jo. Takže teď si to podívej. Ano. Jako teď to jde. Teď se to leje. Ano, teď to prušnem. A to je vlastně skvělý tip vždycky mít při vaření takovou nádobku na smetí. Tak. A teď vlastně jenom rozpustíš, hezky s tím zatřeseš. Ano, přesně tak. Ale pozdě, jakože dobré mi to podle mě otěklo. Krásné. No, tak dokonalost. Tak jo, tak a teď to tam šoupne, 10 bodů z 10, ano, přesně tak. Mě by aj v tom Masterchefovi ještě zužitkovali. Mám tady 4 žloutky, ale normálně stačí 3 žloutky. Dobre. Z klasického vajíčka. Lebo jsou ty větší, ty klasické vajíčka. Ano, přesně tak. Dobré. Tak, přidám tam žloutky, všechny, a teďkon to jenom osolíš. Tady mám sůl. Hodně. Stačí jenom trošičku, protože ty to vlastně můžeš osolit i potom. Takže vždycky radši jakoby míň, protože ty do toho budeš přidávat ještě máslo a ocet, takže můžeš dosolit teď, ale to můžeš dosolovat i potom, jak chceš. Tak, ale teďko je důležitý krok a to je ten bílej vinej ocet. A bílej vinej ocet, když si k němu čuchneš, tak je vlastně jako není tak... Je takový jemnější, ano, používá se hodně do dressingu, k salátům, takže stačí takováhle jedna malinká čajová lžička nebo půlka polévkové lžíce. A teď jenom vezmeš metličku a celou dobu to takhle mícháš nad vodní lázní, která se nám tamhle zahřívá. Vlastně celou dobu mícháš a pomalu vlastně tady jenom přiléváš to rozpuštěné máslo. A to je vlastně všechno. A kolko si rozpustila másla? A nepověz mi, že od oka, lebo keď někdo hovorí, že o to jsem dal, tak od oka. Moje oči nepomáhá. Já tady mám 120 gramů. 120. No, 120 gramů. Tak to má být jasné, stručné, výstižné instrukce. Že? Žádné přiměřeně. Přiměřeně, od oka. Trošku, daj tam trošku. Takže hodně ultra studenou vodu. Ultra. Ultra studenou vodu, přesně tak, protože ty chceš vlastně zastavit ten vařící proces, aby se ti ten křes dál nevařil. Už se nám to hezky zahřívá, takže to akorát jenom sníš a celou dobu mícháš, protože jakmile přestaneš míchat, tak se ti stane to, že se to zgrcne. A přesně tak, že s tou budeš mít vlastně míchaný vajíčka. A to my nechceme. To by se přistalo mě například.
a teď přidáš máslo jo, a mícháš celou dobu a musíš míchat hodně rychle, protože vlastně ty zpracováváš díky tomu máslu, vlastně ta omáčka krásně hustá a krémová. Takže musíš míchat opravdu rychle, aby se ti to nerozdělilo. A asi to přenechám tobě. No, to co ráda počujem, jak se vraví. Že myslím si, že to je úkol složený jako pro tebe. Já tady mám křest. Ten už tam je 2 minutky a tak ho vytáhnu. Teraz jde do šoku? Ano, a jde do šoku. A kdy víš, kdy máš přidat další máslo? Přidáš ho prostě podle konzistence. Ty prostě přidáváš máslo do té doby, dokud to nemá tu konzistenci, kterou ty chceš. Takže přidám kapku citrónu. Čiže jeden ten kusoček tam vymačkáš. Ano, přesně jo. Tak. Ale jak říkám, vždycky je to prostě o tom, že musíš ochutnávat. Každý kuchař prostě ochutnává, protože vždycky se mě lidi ptají, a konec sůlny, kolik, no prostě jako každý má trošku ty chutě někde jinde a vždycky pracuješ třeba trošku jinak velkou surovinou, takže potřebuješ ochutnávat a součástí vaření je právě i to experimentování. Tak, takže máme hotovou holandskou omáčkou, křes a teď si uděláme domácí krutony. Z chleba, který je, starý, přesně tak. Takže nevyhazovat starý chleba, protože z něho můžeš udělat domácí strouhanku, můžeš z toho udělat přesně takovýhle parádní krutony a je to prostě boží. Tak, a teď to jenom opečeme na olivovém oleji. Tak my tady máme krásný krutonky, ty jsou křupavý. A teďkon, abychom si to ještě ozvlášnili. Ježišmarý. Tak, co jdem ozvlášnit? Takže ještě se to hezky jako osolíme, opepříme, protože někdy i sůl a pepř udělají hrozně moc. Tak a teďkom já hrozně ráda používám vlastně kůry různý. Takže já tam dám ještě citronovou kůru, protože to nám to krásně jako provoní. No, takže tady mám krutonky, mám tam citronovou kůru. Nádherně to voní, mám to osolený a teď tam přidám čerstvou bazalku. OK. Už udělá krásný kontrast i s tím křestem. Ja si myslím, že toto je asi jeden z mojich obľúbených dielov, tento deň zvery, pretože mám akože fyzickú odmenu na konci. Takže teraz, priatelia a priateľky, idem ochutnať tento veľký skvost. Práve ma tu oblizuje psíček, to je super. To je pekný zážitok k tomu. Deset z 10. Postupuješ. Na balkón. Ďalej. Môžeš sa posunúť na balkón. Je to veľmi estetické jesť, samozrejme, ale... Ale ešte aj tá citrónová kôra tam. Áno. To krásne ako provoní. Je to fantastické. No, absolútne som z teba unesená, lebo teda toto ti ide. Ale ešte aj vieš rozprávať pekne, aj udržateľne funguješ v tej kuchyni, takže... Ja ti budem strašne fandiť, aby si toto dostávala medzi čo najviac ľudí. Čítala som, že kuchárku plánuješ, respektíve už je na svete? Není na svete, plánujú ji, ale v tomhle mne brzdí moje perfekcionistická povaha, takže potrebujú, pretože ja chcem proste udelať nejakú neobyčejnú kuchárku a to chce ešte asi nejaký čas, pretože ačkoliv sa netrpelivá, tak niektorí veci potrebujú ešte dozrát. Takže si myslím, že niekdy příštím rokem by mohla byť na svete. A reštaurácia vlastná? Ne, nemám vôbec žiadne ambice zatím, pretože som si prošla stážema a vím, co to obnáší mít restauraci nebo nějaký bystřičko, je to strašně moc práce a hlavně... Ale víš, že dáš tam starý gauč, predražené avokádo a asi vybavená tvoje jméno. Je pravda, že občas, když vidím, jak některé podniky fungují, tak si říkám, že bych si mohla taky něco otevřít garáži třeba. Ale zatím ty ambice nemám a mě strašně baví ta proměnlivost. Mě baví to, že můžu cestovat, že vždycky jako tady jsem, potkám tam nějaký lidi, něco se naučím a pak zase můžu putovať niekam inám. To je super, budem ti veľmi fandiť a myslím si, že všetci, čo uvidia a všetky, čo uvidia toto video, na záver jedna myšlienka o jedle. Toto neznášam, keď sa ma v rozhovore pýtajú, že povedz si nejaký váš obľúbený citát, obľúbené neviem čo. Ježišmaria, pro mne, ja som z Vietnamu, vyrústala som v Čechách, ale jídlo je jazyk, ktorýmu rozumí úplne všichni. Ďakujem ti veľmi pekne, Chili. Nech sa ti darí. Ďakujem moc.